Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u 6. dílu našeho 10-dílného seriálu věnovaného roli jednotlivých figur ve všech třech fázích šachové partie. Na úvod mi dovolte zmínit, že finančním podporovatelem nejen tohoto dílu, ale celého seriálu je hlavní město Slovenska a Bratislava. Tématem dnešního dílu je věž. Věž je figurka velice silná, teoreticky, ale i prakticky je to druhá nejsilnější figura na šachovnici. A také u věže se její role v jednotlivých fázích šachové partie poměrně dost liší. Pojďme se proto podívat, jak je to právě s věží, co se týče zahájení šachové partie, střední hry a samozřejmě také koncovky. V zahájení šachové partie věžka není zas tak úplně důležitou figurkou. Ne, že by byla nedůležitá, to se přímo takto říct nedá a to jsem rozhodně ani neměl na mysli. Spíše jde o to, že vyvinout věž na začátku partie není úplně jednoduché. Vyvinout jezdce nebo střelce je poměrně snadné. Jezdci můžou, jak už jsme si říkali, jít do hry dokonce rovnou v prvním tahu. Vyvinout střelce také není těžké, protože prostě zahrajeme jedním z našich centrálních pěšáků a střelce vyvineme, dokonce máme i více možností. Jenomže jak vyvinout věžku, to je trošku otázka. Za chvilku si ukážeme, že se to někdy dá udělat i tak, že vyjedeme krajním pěšcem dopředu a věžku nějak takto rozehrajeme, ale je to přece jenom trošku výjimečný případ. Já bych jako nejdůležitější roli věže v zahájení šachové partie nazval jednoduše to, že věž umožňuje udělat králi rošádu. Protože, jak už jsme si také říkali v povídání o roli krále, v zahájení šachové partie je strašně důležité schovat krále do bezpečí rošádou, což právě je tah, kdy vzájemně táhnou král a věž. To je tím pádem zároveň asi opravdu nejdůležitější role věže na začátku šachové partie, že právě tu rošádu umožňuje. A zároveň se dá říci, že právě tou rošádou se věžka nejlépe většinou a nejrychleji dostává do hry. Protože když si ukážeme například úvodní tahy španělské hry, konkrétně berlínské obrany, tak teď bílý rošádou nejenže schová krále do bezpečí, ale velice rychle zahraje také tah věž E1 a rovnou tu věžku krásně zaktivizuje. I ta věž potom stojí na centrálním sloupci, působí tím pádem na střed šachovnice, to znamená tu nejdůležitější část šachovnice. No a zbývá ještě rozehrát tu druhou věž, což už je samozřejmě trošku obtížnější. Tady většinou skutečně musíme ještě rozehrát jezdce, střelce a dámu a až potom rozehráme nějakým způsobem právě tu dámskou věž. Jinak řečeno, často se říká, že v zahájení šachové partie dáma chodívá až jako poslední figura do hry, nebo jedna z posledních figur, ale nejčastěji jako poslední figurka nastupuje do hry právě jedna z těch věží. Záleží na tom, jakou uděláme rošádu. Malá rošáda je asi trošku častější, ale pochopitelně máme možnost dělat i velkou rošádu, což je typické například pro různé varianty sicilské obrany. Tady máme ku příkladu dračí variantu sicilské, kde právě velmi často vzniká pozice s takzvanými opačnými rošádami, kdy každý hráč udělá jinou rošádu, schová krále na jinou stranu šachovnice a tady se potom na ty krále poměrně zuřivě útočí. A zase je evidentní, že tady bílý schoval krále do bezpečí rošádou, často ještě ustupuje na B1, aby byl ještě lépe schovaný a ta bílá věžka vlastně tou rošádou už se přímo takto krásně dostala do hry. Stojí zase na tom centrálním sloupci velice aktivně a bílému zbývá už pouze rozehrát střelce a věž, ale zase vidíme, že vlastně v tento moment už i bílá dáma je rozehraná, je vyvinutá a tím pádem po vyvinu střelce na nějaké políčko, ta věžka často bývá skutečně poslední figurkou, kterou nějakým způsobem zapojím do hry.
Tady ovšem, a to už trošičku předběhnu to, co jsem chtěl říct za chvilku, je typičtější to, že bílý právě zahraje H4, H5 a věžko vlastně rozehraje přímo na tom jejím základním políčku. To znamená na H1, kde se vlastně přímo může zapojit do útoku na soupeřova krále. A jak jsem říkal, přímo na začátku partie to zas tak typické není, ale během toho zahájení, nebo možná lépe řečeno někde na rozmezí zahájení a střední hry, je to poměrně dost typický způsob, jak se dá právě ta věžka rozehrát. Jinak řečeno, jako první způsob hlavní bych nazval to, že uděláme rošádu a rozehráme věžku na centrální sloupce. A druhý způsob je právě to, že vyjedeme tím krajním pěšcem dopředu a tím vlastně přímo tu věžku rozehrajeme. Já se přiznám, že takové tahy mám osobně velice rád a svého času jsem je začal nazývat výjezdem po krajnici, protože je to prostě krajní pěšec, který vyjede, takže výjezd po krajnici, myslím, dává smysl. A je to často skutečně velice účinný způsob, jak můžeme tu věžku dostat do hry. Dokonce právě ta třetí řada často funguje jako krásný manévrovací prostor pro ty věže a v mnoha různých pozicích můžeme vidět třeba to, že bílý zahraje krajním pěšcem dopředu, ale nejde s ním dál, pouze tím právě vytvoří prostor pro tu věžku a tu pak může převést například takovýmto způsobem úplně na druhou stranu šachovnice do útoku na soupeřova krále. To se děje především v pozicích, kdy jsou na šachovnici stejné rošády. Zajímavé, když jsou to malé rošády na každé straně šachovnice. Tady jsem si připravil jenom jeden takový krátký příklad na opravdu hodně brzký výjezd po krajnici. Ten se může stát v situacích, kdy jedna strana hodně rychle udělá takzvaný domeček a do toho domečku chce vyvinout svého střelce. A právě tady ten výjezd po krajnici dává velký smysl, protože hráč právě tím tahem H5 chce oslabit to křídlo soupeře, nějak právě zaútočit na ten domeček. A dokonce pokud černý pokryje to pole jezdcem, tak přesto velmi často dochází k tahu H5 a poté vlastně k oběti kvality, to znamená k oběti věžky za jezdce. Myšlenka je ta, že se tím hodně oslabí ten černý král. A tady v otahu E4 samozřejmě černý vůbec nesmí sebrat pěšce na E4, protože po dámobare H5 by dostal takovýto velice brzký mat už v 7. tahu partie, což je opravdu velice brzy a šachová partie by rozhodně měla mít více než 7 tahů. Takže jak jsem říkal, toto je opravdu zajímavý způsob, jak se dá ta věžka rozehrát, aniž bychom museli dělat rošádu, aniž bychom ji museli nějak převádět do centra šachovnice. Ve střední hře a v koncovce se role věže rozhodně zvyšuje. A jde právě o to, že ve střední hře a zejména v koncovce přibývá volného prostoru na šachovnici, přibývá volných sloupců. A to je právě to, co je zcela klíčové pro věž. Ještě předtím si tady dovolím malou odbočku a malou zpátečku, nazval bych to, k tomu výjezdu po krajnici. Vzpomněl jsem si na to, že když jsem svého času hrával bleskové partie, tak jsem často proti slabším hráčům začínal takovým způsobem, že jsem právě rovnou na začátku partie vyjel oběma těmi krajními pěšci dopředu, co nejvíce to šlo, a klidně jsem obětoval dokonce dvě kvality. Obě věže jsem takto obětoval za ty černé jezdce, abych tím oslabil soupeři jeho pěšcovou strukturu. To samozřejmě nedoporučuji, abyste dělali, to jenom spíš pro zajímavost, že i takto se dá využít těch věží, ale samozřejmě objektivně to dobré není. Jak už jsem říkal, klíčovou záležitostí pro věže jsou volné sloupce. Pokud věže mají na šachovnici volné sloupce, pak jsou to skutečně nesmírně silné figurky, na které prostě v ten moment třeba střelci a jezdci prostě nemají. Velmi hezký příklad jsem si tady vybral z partie, kterou hráli Němcovič s Capablancou.
Obě strany mají stejné figurky na šachovnici, stejný materiál, ale přesto je jasné, že už teď ten černý stojí jasně lépe, protože bílé věžky zatím nic moc aktivního nedělají. Naopak černá věžka nejenže stojí krásně na volném sloupci, ale už je dokonce na druhé řadě, nazývá se to v týlu soupeře, a právě na té druhé řadě ty věžky často stojí úplně nejlépe. Ať už je tam jedna věžka, nebo ještě lépe, když jsou tam věžky obě. A právě to se tady černému povedlo krásným tahem E5. Černý obětuje pěšce za to, aby ještě i tu druhou věžku mohl dostat na druhou řadu a tím vytvořil takzvanou harmoniku. To je právě spojení věží na druhé řadě, které je opravdu strašlivě silné a nebezpečné a skoro se nedá bránit proti takové harmonice. Černé věžky ihned napadly pěšáka na F2 a vlastně útočí přímo na bílého krále. A krásná myšlenka celého postupu černého je v tom, že po věž F1 ještě přichází dáma bere E3, nádherná oběť dámy. A tady se právě ukáže velká síla té harmoniky a to, že černý tady může takovýmto způsobem právě těmi svými dvěma věžemi dát mat bílému králi. Toto pokud se vám podaří na šachovnici udělat, to znamená dostat obě své věže takto do týlu soupeře, zdvojit je nejlépe, nejčastěji na té druhé či sedmé řadě, pak je to skoro jistota vítězství. A to jak ve střední hře, tak i třeba v koncovce. Já jsem si právě na tu harmoniku tady připravil ještě několik příkladů. A tady vidíme situaci, kde je černý král velice oslabený. Bílý má sice pěšce navíc, ale to není to hlavní. Především má tady zase krásné věže, vytvářející harmoniku. A bílý tady klidně obětoval pěšce za to, aby tu černou věžku dostal pryč z toho sloupce H. Tady ještě obětoval druhého pěšce, ale to je samozřejmě černému úplně k ničemu, protože dostává jednoduše mat. Také tady ta harmonika vede k matu černého krále. Bílý pouze musí obětovat jezdce takovýmto způsobem, aby dostal pěšáka na F6, čímž pokryl věžku na G7 a mat pomocí tahu věža 8 vůbec nejde pokrýt žádným rozumným způsobem. Poslední příklad na harmoniku je takovýto. V této pozici má černý sice velkou materiální převahu, protože má sice kvalitu méně, ale 5 pěšáků navíc. A zdá se, že tady především hrozí postavit si dámu na A1, bílý tomu v podstatě nemá jak zabránit, přesto bílý stojí na výhru, zase právě díky té své harmonice ze svých věží a vyhraje tady velmi poučným způsobem a to tak, že vyžene toho krále na F8 a po toho už bere D7 černý nemá čas postavit si dámu, protože dostane po věž H8 mat. Proto se musí vrátit králem na G8, černý ovšem po věž G7 musí zase na F8 a bílý zopakuje ten samý manévr, ale sebere si pěšce na C7. Znovu hrozí mat, znovu to samé a bílý si dobere pěšce na B7, zase černý nemá čas na proměnu pěšce v dámu, ani po věž bere A7 ten čas nemá, protože znovu ten mat na H8 hrozí a po výměně věží bílému zůstala čistá věž navíc a zároveň pokryl právě toho A pěšce, kterého si sebere a partii snadno vítězí. Tak. Ještě se trošku vrátím právě do té střední hry. Jak jsem říkal, volné sloupce pro věže jsou opravdu klíčové a pokud se vám nepodaří získat pro vaše věžky, nebo alespoň jednu věžku volný sloupec, případně volné sloupce, pak ty věžky skutečně mohou často být poměrně nešikovné figurky a v zavřených pozicích, kde nejsou volné sloupce, tam se dokonce často stává, že třeba jezdec nebo dokonce i střelec bývají silnější než věž. Jinak řečeno, bez těch volných sloupců ty věže opravdu poměrně hodně ztrácí na té své síle a právě proto
Ta síla věže je vlastně často největší v koncovce šachové partie, kde je právě ta šachovnice už hodně volná, otevřená, je tam těch sloupců strašně moc a ty věžky se můžou tím pádem parádním způsobem prohánět po šachovnici. V této pozici, což je příklad krásné partie Cukertort Blackburn, řešil černý otázku svých věží a vyřešili právě špatně. Vyřešili špatně, protože on zahrál věž C7 a jednoduše zdvojil ty věžky na volném sloupci, což často je správná myšlenka. Jde ale o to, že volný sloupec jako takový ještě není pro ty věžky vítězství. Na tom volném sloupci je potřeba mít takzvané pole vniku. To znamená právě políčko, přes které já bych se dostal do té soupeřové pozice. Což, jak tady můžeme vidět, na šachovnici prostě není. Všechna ta pole C1, C2, C3, C4 jsou pokrytá, především těmi bílými střelci, a tím pádem ty černé věžky sice stojí hezky na volném sloupci, ale není s nimi co dělat dál. A to je právě problém. Proto měl černý daleko radši v této pozici zahrát tah A5, kterým připravuje A4, to znamená otevření ještě dalšího volného sloupce pro černou věž, kde by už naopak černý měl pole vniku. Případně tímto tahem černý plánuje střelec A6, vyměnit tady toho silného střelce bílého. Případně také ještě dáma B4 s výměnou dam, může být zajímavá myšlenka tahu A5. Takový pěkný víceúčelový tah, založený právě na té hlavní myšlence, že je potřeba rozehrát ty černé věžky, ale přes ten sloupec C se to dost dobře udělat nedá. Proto je potřeba v té pozici pro ty věžky otevřít ještě něco jiného, kromě toho sloupce C. Co se týče koncovek, jak jsem říkal, tam je ta role věží úplně nejvyšší a tam právě ty věžky mohou být skvělé, útočné, ale i obranné figury. Úplně samostatná kapitola jsou pak věžové koncovky, které se často považují za úplně nejtěžší koncovky ze všech. Je to z toho důvodu, že už jenom, dalo by se říct, jednoduché pozice věž a pěšec proti věži jsou natolik složité, že i opravdu silní světoví šachisté často chybují v takovýchto koncovkách, právě proto, že ty věžky mají spoustu možností a často vůbec není jasné, jestli ta pozice je vyhraná, není vyhraná, a skutečně věžové koncovky jsou extrémně náročné, jak pro silnější, tak pro slabší stranu. I v těch koncovkách samozřejmě platí, že věžky potřebují volné sloupce, ale jak už jsem říkal, v těch koncovkách je to poměrně snadné, protože tam už na šachovnici je často málo figur a stejně tak poměrně málo pěšáků. Právě v těch koncovkách jde úplně nejvíc o aktivitu té věže. Ať už máte věžovou koncovku nebo případně ještě další figurky k tomu, třeba koncovky věž a střelec proti věži a střelci, věž a střelec proti věži a jezdci a tak podobně, tak ta věžka musí být aktivní. To je opravdu ten základ. Pasivní věž v koncovce je často velké neštěstí a tady bych chtěl ukázat právě jenom jeden takový příklad z koncovek věžových a ukázat jedno důležité pravidlo s tím související, a to, že aktivní věž je skoro vždycky důležitější než pěšec. Právě proto v této pozici je za černého velkou chybou zahrát věž A7. Protože tím sice černá věž kryje pěšce, ale je velice pasivní. Nedělá vůbec nic aktivního, pouze kryje vlastního pěšáka, což je pro věžku opravdu hodně, hodně špatný úkol. Tady bílý stojí jasně lépe a skoro určitě tu partii vyhraje. Naopak správné je zahrát věž B3, a řídit se poučkou jednak o aktivitě věže a jednak, že věž patří za volného pěšce. A to jak za svého, tak za soupeřova. Proto právě černý raději toho pěšce obětuje, aby tu věž měl aktivní, postavili za volného pěšce. Zároveň ta černá věž brání v aktivizaci bílého krále. Když se bílý král pokusí projít přes F1, hraje černý věž A2. A toto je právě koncovka, která se považuje za teoreticky remízovou a poměrně i bezpečně remízovou. Právě díky té aktivitě černé věže,
která je skutečně důležitější než ten jeden pěšec a než pasivní bránění vlastního pěšáka. Takže pokud můžete věžku dostat do aktivní pozice, je to opravdu často mnohem důležitější a hlavně lepší, než zarputile držet jednoho pěšce. To je taková, myslím si, dobrá důležitá rada na závěr dnešního dílu. Když to ještě úplně shrnu, největší roli hrají věžky v koncovce, velkou roli hrají ve střední hře, kde jsou silné především, pokud obsadí volné sloupce a dostanou se do týlu soupeře, nejčastěji na druhou či sedmou řadu, kde mohou vytvořit takzvanou harmoniku. A v zahájení šachové partie jsou důležité především z důvodu rošády, čímž zároveň spolu s úschovou krále se mohou rychle dostat na centrální sloupce. Případně je možné věžky rozehrát takzvaným výjezdem po krajnici, kdy je vlastně můžeme buď převést nějakým způsobem zase do centra šachovnice, anebo prostě věžky mohou stát dobře právě i na těch krajních sloupcích, to znamená na té své základní pozici. Já vám přeji, ať se vám daří dobře zacházet se svými věžemi a stále nám ještě některé figurky chybí, na ty se samozřejmě můžete těšit ve zbývajících čtyřech dílech tohoto seriálu.